O našem dalším vtělení rozhoduje poslední myšlenka a ne naše skutky. Je to tak? Překvapení, že jo? Naše skutky ale rozhodujou o našem posledním myšlení. Takže člověk, který v tom životě dělal hodně špatných skutků, tak s velkou pravděpodobností v ten moment té smrti bude mít špatné myšlenky, bude mi to líto. Člověk, který dělal v tom životě spoustu dobrých skutků, tak v ten poslední moment toho života bude přemýšlet právě o těch dobrých skutkách. Někdy se to ale nepodaří. V tom případě řekněme, že řekněme třeba taková Mallika, královna Mallika, tak ona, myslím, že to byla ona určitě, jo, právě královna Mallika, tak ona darovala mnichům spoustu jídla, roby, myslím, že i přístřeší a starala se o ně, Budhovi darovala jídlo téměř každý den, ale jednou zalhala králi. A to, jakým způsobem zalhala králi, je velice takový jako až to zvání trochu no, pornografii, takže to si asi necháme na příště, ale ona prostě zalhala králi a potom, co mu zalhala, tak mu to jako zalhala, král tomu věřil, všichni jsou spokojení, ale Mallika v době smrti si na to vzpomněla a bylo jí to hrozně moc líto. Po mně ten král měl tak rád a já jsem mu takhle zalhala, podvedla jsem ho. No a takže se zrodila v pekle, ale na 7 dní. A příběh je, že král, jmenuje se Bimbisára, myslím, že to byl Bimbisára, tak král Bimbisára pak chodil za Budhou, přišel za Budhou a ptal se ho, tak Budho, kde se zrodila ta moje královna? A Budha to nějak udělal nad přirozenou schopností, aby ten král kdykoliv přišel za Budhou, tak zapomněl na tu otázku. Takže se ho nezeptal Budhy. Takže přišel za Budhou jeden den, zdravím tě Budho, jak se máš? A jo, jo, dobrý, tak teďka dáme nějakou dhamma, něco vysvětlíme o dhamě, tak jo, ahoj. A král se vrátil domů nebo do paláce. Říká se, jo, já jsem se chtěl Budhy zeptat na tu otázku. Tak zítra přijdu znovu. Tak zítra přišel znova za Budhou. Tak jo, ahoj Budho, jak se máš? A zase na to zapomněl. A třetí den, a čtvrtý den, a pátý den, a šestý den, a sedmý den. Budha věděl, že Mallika bude v pekle 7 dní. A že po 7 dnech tam skončí, protože si to jako zaplatí a zrodí se v nebi. Takže Budha potřeboval, aby ten král se Budhy zeptal až po těch 7 dnech. Protože kdyby tomu králi Budha řekl, že se mu královna zrodila v pekle, tak ten král si bude myslet, cože, tady ta královna, která dávala Budhovi dary prostě každý den a mnichům, se zrodila v pekle, kde se zrodím já? Že by to bylo pro něj hrozně těžký uníst. Takže to Budha zařítil, aby král těch 7 dní to zapomněl, se ho zeptat. Pak když přišel ten 8. den, tak jakože ten král teda nezapomněl se zeptat a zeptal se a Budha řekl, no, no, to Mallika se zrodila tady v tom vyšším nebi. Takže takhle to funguje s tou poslední myšlenkou, že všechno je 100% spravedlivý, akorát, že je problém s tím časem, že my nevíme, kdy. My můžeme jako vědět a odvodit co, ale my nevíme, kdy a to je hrozný problém. A když se na to takhle podíváte, jak je to hrozně nespolehlivý, no tak nechtěli byste se vymanit z toho přirozování, protože to je ten problém, že my nad tím nemáme žádnou nadvládu, nemáme nad tím žádnou moc. My nevíme, kde se zrodíme v dalším světě. Pokud teda nejsme osvícení, tak to máme jako ty možnosti trochu omezenější, příjemnější, ale většina lidí prostě neví, kde se zrodí po smrti. A i kdyby to věděli, i kdyby se tam zrodili, tak to je úplně jedno, protože v tom životě zase neví, kde se zrodí v tom dalším životě. I kdyby vy jste celý život dělali jenom dobrý činy, prostě všechno jste všem dali a meditovali byste a dodržovali všechny pravidla a takhle,
a zemřeli jste a zrodíte se třeba jako ten Brahma na sedm životů, jako Buddha, jo, po 7 letech intenzivní meditace na milující dobrotivost, tak to pořád je relativně jedno, protože i po tom 7. životě vy nevíte, co bude dál. A můžete se třeba zrodit jako člověk, nebo jako nějaký jiný bůh. A třeba tam můžete dosáhnout špatného názoru. A špatného názoru jako třeba, že dávat, že štědrost není dobrá. Spousta lidí tomu takhle věří. Za Buddhovy doby spousta lidí věřilo, že by se nemělo dávat, pokud na to nemám. Nejdřív si musím nahrávat a pak teprve můžu dávat. A to je špatný názor. A hlavně, co dám, tak se mi nevrátí. To je úplně, to je konec. Takže oni, tyhle ty lidi a bohové, taky občas mají špatný názor, tak s tím špatným názorem, že jo, i přesto, že nic neudělali, jenom mají špatný názor, tak na konci toho života zase šok, cože, on je další život, cože, následky činů je pravda, a takže se zrodí v pekle. A nebo jako zvířata, pokud máš štěstí. Takže je to tak. O našem dalším vtělení rozhoduje poslední myšlenka, ale o té poslední myšlence rozhodují naše skutky.